Na 99% používáš špatný šampon. Ale máš štěstí, protože ti ukážu, jak si vybrat ten správný, abys vypadal jako naši klienti. A ne, nemusíš kupovat předražené šampony, které nefungují. Jak tedy vybrat ten správný šampon? Typ vlasů mastné vlasy. Zvýšené množství kožního mazu, produkovaného pokožkou, je hlavní příčinou vzniku lupů. Doporučuje se vyhnout se šamponům s hydratačním, zvlhčujícím a uhlazujícím účinkem. Přidávají příliš mnoho vlhkosti do už tak mastné vlasové pokožky. Je třeba hledat produkty, které nabízejí objem, zpevnění nebo vyrovnání. Tyto typy vlasové kosmetiky obsahují méně hydratačních složek a jsou účinnější při odstraňování přebytečného mazu. V závažnějších případech lze vlasy ošetřit šamponem proti lupům, který obsahuje kyselinu salicylovou. Barvené vlasy. Přípravky se speciálně přidávají, aby barvu vyživily, dodali jí sílu a lesk.